platí jedna věc, která je teď docela dobře vidět, když se podíváte na mezinárodní politiku. Rusové se pokud možno snaží dodržovat mezinárodní právo. Je to zvláštní, že jo, ale třeba do Sýrie šli na základě pozvání syrského prezidenta. Do Venezuely, jak by smet. Jo, nakonec, i když se podíváme na ten Krym a ten způsob, jakým přešel, tak jako z hlediska zákonů nebo ústavy autonomní republiky Krym, to bylo naprosto v pořádku, protože oni měli možnost z té ústavy obyvatelé republiky vyhlásit samostatnost, případně se rozhodnout o tom, kam se připojí.